Dojeli jsme s Tomášem. První, co jsme dneska udělali, tak bylo 10 hodin dopoledne. Předali jsme Pinska. Milan byl strašně rád. To jste mohli vidět i na jeho reakci. Potom jsme jeli za Ostravu do Lutyně za Vojtou. A něco jsem si od něho bohužel dovezl. Aj, babeta, ne. Já se těším. A uvidíme, co z toho vyleze. Babeta. Babeta, ano, vyleze z toho babeta. Dobře, my to jdeme vyskládat. Prší, celý den prší. A ještě jsme byli u Jirky. Děkuju moc za přední kolo. Výměnou za původní kolo. A výfuk. Díky moc. Zdravím. Dobře, takže jdeme to vyskládat. A ozvu se dál. Takže borci, hlásím se tady. A jdeme leštit tenhle ten krásný chrom. Uvidíme. Zase si tady na pomoc. Kartáčky. Kartáče. A pídi mídi kartáčky. Na. Tomáš bude dělat nějakou radio ve dnu. A já tady leštit kolo. Držte mě palce a jdu se na to vrhnout. Takže koleso je pěkné. Krásně tam prokoukl ten chrom a vzal jsem i výfuk, který taky není zrovna nejhorší. Na to, jak vypadal předtím, tak super. Čistil jsem i střed nějakým způsobem. Nějaké špice. Ten ráfek vypadá v pohodě. Dobře, ozvu se vám při dalším stupu. Takže jako další věc tady máme motor. Původní majitel říkal, že prý po GO. No, nicméně mně se to moc nezdá. Mně se to moc nezdá, protože kdyby byl po GO, tak by byl třeba i po výkusu. Tady si takový improvizovaný stojánek. Jako točí se hladce, no? Ale nějak tam necítím tu kompresi. Tady maličko. Tak se na to mrkneme a uvidíme, co je tomu a jak je na tom. Chtěl bych se podívat, co je tam dělané. Já si teda jdu povolit štefty. A jdeme se mrknout, co je náš problém. Vůli to nemá. Nahoru dolů. Klika je v pohodě. Tak. Válec tam mám nasazený. Vypadá to celkem fajn. Akorát tady nemáme totiž nic. Je tam jinakčí hlava. 210. Asi. Takže další na řadě je toto.
toto vyháknout. Takže tak si pomožu. Jehla. A šupátko. Perez tam šlo extrémně těžko. Cíká nám tam ventilek. A tady máme ještě volnoběžnou trysku. To si vymontuju. Je takový tu prcek, který bude pídí vidí dírečku. No a teď je až na tenhle ten ventilek, by to mělo být jenom samostatné tělo toho karburátoru. Já si tady tyhle ty věci očistím všechny a pak se vrhneme do skládání. Dobře, můžu se vrhnout do skládání. Chybí tam sítič, ale jinak by měl být karburátor kompletní. Škoda. Budu ho muset sehnat. První si tam namontuju volnoběžnou trysku. A ještě tam chybou ty šroubky, že? Směsí a ostatní. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Těsnění. Set my heart afire. Tak a spodek. Nedotahuji úplně, protože jsem si jistý, že to budu rozdělávat ještě. Takže teď to dávám takhle, aby to bylo jakž takž komplet. Tak. A teďkom přiděláme odkapovou misku. Přesně nevím jak. Ale asi takhle. Karburátor velice jednoduchý, ale bohužel mě tam chybí o nějaké věci na něm. Takže budu to sehnat další. Nejspíš, nebo na nějaké burze. Dokoupit, nevím, co by vyšlo levnějš, asi koupit druhý a potom zkompletovat jeden pořádný. Dobře, karbík je na světě. Takže, povedlo se mi něco neskutečného. Rozleštit prostě takhle kolo na bábrly. Krása, co? Já jsem nesmírně spokojený. Protože to je jak nový. Dobrá, kola jsem si dal na bok. Tady mám teda výfuk a košík, který jsem dostal od Tomáše, ten je originál z 206. Díky moc, Tome. Tady je teda ten motor a teďkom si dojel obrousit další díly a vyspravit. Tady tohle je dokonce, to vypadá jako štít z 210, takže náhon tachometru je tam. Což je super. To je senza. Pokud tady jde vidět červíček, což jde vidět, tak je to teda z 210.
A tady zadní štít. Já si to rozeberu, vyčistím, obrousím, vyleštím. Nazdar. Dobře, krycání je hotový. Jdu se pustit na další věc. Další věci. Což bude tenhle ten štít. Dnešek už končím, něco jsem stihl udělat, ty dvě kola, brzdový štít, výfuk, sání, udělat motor nějakým způsobem, sehnal jsem už hlavu od kamaráda, no a ještě na mě pak zbývá, nebo mě zbývá dodělat příště tady tento brzdný štít a ostatní prkotiny. Dobře, tak ozvu se zase, když budu něco dělat. Takže ogaři, mám tady na stole světlo, co jsem sehnal, někde z kovošrotu, takže mám tady aj hlavu, vlastně na 207 s dekompresorem, je v pohodě, malinko špinová, tady zlomený rožeček, to nevadí. Pak tady brzdný štít, nebo brzdový štít, obložení super. Je to vlastně na 210, aj s náhledem tachometru, ale pasuje vlastně na 207. Já mám přední kolo 210, takže budu mocnit aj tachometr. Pak je tady rozeta. No, rozeta je taková, že je. Zobysel trochu shaderem, ale to nevadí. Takže, jako první se jdu pustit do brzdného nebo brzdového štítu. Odmontuju si páčku, vyndám si pakny, vyšrobuju tady toho červička a můžu se pustit do čištění. Takže brzdový štít je hotový. Mám tam namazané ty osky vazelínou. Krásně funguje, vyleštěné páčky, nové matičky, pružinky zkontrolované, jsou tam dobré ty oné pakny, ještě mají hezkou brzdící, jak bych to řekl, plochu. No a mě tady otravujou ti naši dva kocouři, že to mi? Pozdraví, že? Řekneš měl. K další pídí mědí pokrok. Mám zadní. Žádná jedna tam není. Rozetu mám prostě ve stříbřence. A tady ještě ten štít, jak jsem ukazoval předtím. Budu pokračovat dál. Dobrá, takže mám obroušenou vlastně kapličku světla. A vidím, buď najdu kladivkou barvu, nebo ji koupím, anebo to dáme do stříbrné. Uvidíme. Dobrá, našel jsem kladivku barvu. Podívejte na ten nádherný povrch. Ty vole. Nádhera. Jsem strašně spokojený. Takže. Už mám všechny díly hotové, rozeta je suchá, světlo taktéž, moc se mi to líbí, povedlo se, hlava je spravená, co jsem tam potřeboval udělat, rozchodit závěr na svíčku, ten jsem rozchodil, a dekompresor jsem rozchodil, ten funguje, já jsem spokojený a pro dnešek tady z těchto věcí na babetu je to všechno. Tak jo, díky, že jste se dodívali na první část z renovace babety a další části se na vás těším.
Čau.